Když pořadatelé letošního už 8. ročníku frenštátského běžeckého poháru plánovali úvodní dubnový běh Papratnou, nemohli tušit, že spíše než tretry by závodníci potřebovali sněžnice. Ani nevlídné počasí však neodradilo téměř 50 účastníků, pro které byly v okolí skokanského areálu Jiřího Rašky připraveny dvě trati. První 800 metrů dlouhá byla určena mládeži od předškoláku až po dorost. Start pro všechny byl společný. Přední pozici zaujali dorostenci a souboj o první místo svedli dva běžci pořádající tělovýchovné jednoty Frenštát Lukáš Muras a Tomáš Fuciman. Muras v pravou chvíli nastoupil a získal mírný náskok, který udržel až do cíle. V žácích byl nejrychlejší Vojtěch Pražák z Kopřivnice s číslem 24, který na trati sváděl souboj s třetím dorostencem Janem Eliášem. Druhý z žáků byl frenštátský Jan Mazoch. V žákyních vyhrála domácí Aneška Pražáková a v dorostenkách Zuzana Piskořová z Tiché. Cíli čekali ty nejlepší odměny, hlavně ti nejmenší si je určitě zasloužili. Po mládeži následoval 5-kilometrový běh dospělých. Už na startu se do první řady postavili největší favorité. S jedničkou Ondřej Švarc z Frenštátu, s číslem 44 David Hanke z Kopřivnice a s číslem 18 jeho oddílová kolegyně Kristýna Čablová. Podle předpokladů tito tři vyhráli své kategorie a Švarc se stal absolutním vítězem. Druhým dílem frenštátského běžeckého poháru bude květnový běh přes mosty v Trojanovicích Chlomné.